Hurra! Du dann, du. Wie ist das diese Bartucho? No, tak to ani no. Sem. Jednou za půl roku. Dojdu tam. Takhle to přehodím. Jsem pan král. Oh yeah, oh yeah. Fuck this shit. Já jsem zapomněl. Počkej, na to koko time dám. Ne, takhle jsem to nechtěl. Ne, ne. Tak. A my jdeme na ty. Jenom dvouma prstama se hraje, jenom dvouma prstama. Co jsi to chtěl říct? Já jdu na ty mumie. Do prdele! Já jsem šel na ty mumie s jiným hrdinou! Kurva! Bože, ty byl. Já jsem si přehodil hrdiny! Ach jo. Tak dělejte mumie. Já s ním uteču, ne? To bude nejjednodušší. Asi jo. Dělejte, páne bože, to se nejmožný. Jak se utíká? Na hrdinu, jo. Ustup. No, sice mi zmizel. Protože já s tam tím nemám žádný tah, jak to? Počkat, to nějak nechápu. Já jsem si úplně přehodil hrdiny! To si děláš legraci ze mě. Jak úplně? Úplně jsem přehodil hrdiny, postavy jsem si dal na tom toho hrdinu, se kterým je vozím. Naštěstí jsem si to uložil těsně předtím, než jsem to udělal teda ten tam. Chápeš? Jako jak že jsem to dal... přehodil? Jo, ano, ty jednotky všechny jsem dal tomu sračku jednímu hrdinovi. Bože, chceš to načíst? Já to načtu, asi tady ze svýho, ne? Takže mám to vypnout. Proč bys to vypínal, ale tady můžeš dát... Jo, musím. No dobře, no tak to vypnout. Musíš to vypnout. Tak, nahrávám. Tak snad už teď. No. Jdeme na to. Jdeme na ty mumie. 4-4, ne 4-3-3-3. Jedna. Nezůstalo moc. S těma upírama se dá, ale musí přiletět, že ona blízko, koukám. Nebo oni pokud upíři umějí střílet na dálku? To jsem tě vůbec neslyšel. Jestli upíři umějí střílet na dálku. Upíři neumí střílet na dálku, umí lítat na dálku. To vím. Nějaký... Lítaj na dálku, myslím, že vylepšení doletí úplně kamkoliv a vysávají, takže si doplňují zdraví, lízou z oči. Myslím, že si nemá nějaký laserový zrak, víš? To nebyl chytrej tah. Od tebe? No, to nebyl moc chytrej tah. Od tebe? No. A děláš už prdel ze mě toho. Víš jednou, aspoň jednou jedinkrát tu dělat nějaký chytrej tah. Děláš za tím samý chybí. Já jsem nevěděl, že ho to trefí. Respektive je. Já nevím, dneska ho to je. Už nevím, co dělám. Třeba. Teď to sejmej ty kostlivce, bude to jasný. No. Ty vole, nevím, jestli to mám troufat, někam stříleš, nebo ne. Ne, nebudem riskovat. Vrat, tak. Je tady tiri. Tak, nějaký artefakt.
Skřítek ti nabízí zácný Magův artefakt za velmi nízkou cenu 2500. Jestli máš, zaplať. Okamžitě, jinak o něj přijdeš, že? Já nevím, jestli ty prachy mám. No, to je docela průser. Asi jo. Zrovna nemáš požadovanou zčátku. A už si to nevšímá. A můžeš to vzít znova, nebo ne? Můžu, on tam furt jeden. Počkej, ale já si můžu něco vyměnit za prachy. Tady kamení mám dost. Kolik potřebuji? A to vymění skoro všechno kamení. Ale mám ho dost. Tak, počkej, to bylo 2500, že? Mhm. Ještě musím tohle. Tak, to už mám stačit. Fajn. Tak, ty se ho pokusíš sebrat a on ti řekne, že ho ono. Ne, dobrý. Magův prsten zvyšuje sílu kouzel u hrdiny o 2. To není špatný, ale musíš víc používat ty svoje kouzla. Já jsem je teď používal. Dobře, aspoň že tak. Ukládám, předávám. Juhu, jsem na tahu. Tady je takových jednoduchých jednotek, lots of pikemen, lots of battle dwarfs, prachu všetko tu je. Tyhle, zombíci, tohle z toho, nalevo, napravo, vole, tady jsou kanci, nalevo tanky. Zase další truhla, a já k tomu nemůžu pořádně, teďko nemám žádnou armádu. Teď. Se nestěžuj, ty si aspoň nezabíš jako já sám. To bude úžasné, až ty nahrávky uvidíš. Mohl jsem si vzít ten artefakt, no vlastně. Dojdu tam. Víš, je to 3 nebo ne? Pohnul se ten hrdina, kde je ten nepřítel? Do prdele, nevidím ho. Sakra. Seberu to a zase zaležím. Okej, čorkin. Pokud se mi to podaří, když tak... Tamhle je důl na krystaly, prachy, viděl jsem správně. Jo, tam byl. Jo, já se pám na ten cech zlodějů, jak je na tom červený a žlutý. Nemůžu zase nic. A už můžu jednorožce. Jo, a fajn. Já už mám všecko, jenom ta věž mi zbývá, to je jediná moje budova, kterou nemám, na rozdíl od tebe. To je jako jednotková budova. Teď jsi zněl docela roboticky. Rabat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 
Kulomet Zora 47. Máš tak. 16. Tak. Hra byla úspěšně uložena. Elia. Kazíbo. Diplomacie. Základní dovol hrdinově vyjednávat s jednotkami, které jsou slabší. A nebo hospodaření. Hospodaření lepší a diplomacie mám na základní. Ve dvojce bývá výhoda oproti botům ta, že botové většinou si nedělají pořádného silného hrdinu. Mají sklony udělat si několik slabších hrdinů. Ty uděláš jednoho velkého a oni tě nějak nedoběhnou, jakože tady by neměli, protože já bych je v tu ránu viděl, kdyby se pohybovali po mapě. Snad to upám. Já teď přemýšlím, jestli si mám vzít to hospodaření. S tím, že budu mít toho 250 zlaťáků denně nebo tu diplomaci. Takže počkej, cože máš? Diplomace je hospodaření. To hospodaření mám lepší a diplomaci mám základní. Co dělá diplomace? Přijímání jednotek? Cože? Diplomace je přijímání jednotek, nebo co? Dovoluje hrdinovi vyjednávat s jednotkami, které jsou slabší než on. Jo, ano, přesně tak. Ty můžeš ve svým hradě, máš tam nějaký měnič, něco takového, nebo tady od dalších dílů. Já ti vůbec nerozumím, ty se zase super zasek. Můžeš si
Můžeš si měnit nemrtvý, živý jednotky na nemrtvý jednotky, nebo ne? To netuším. V radě. Jestli na to máš nějakou budovu. To další fakt netuším, kytosti, asi ne. Spíš ne. Tak... Cože mám rád? To, co není diplomacie. No, takže hospodaři. Jo. To je strašný, ty jsi fakt jak R2D2, ty. Hele, tady je krystal. Ale já tě vidím, jestli jsi to ty. No, asi jo. Tady se mi totiž pohnula obrazovka a uprostřed zřejmě něco je, když z toho nečouhá ani pixel. Asi jsem to já, no. Já vidím hvězdičky, červený hvězdičky, modrý hvězdičky, žlutý hvězdičky, šedý hvězdičky, hnědý hvězdičky. A když ti dá někdo do hlavy, tak uvidíš točící se hvězdičky. Jak Master of Oriony, tam máš různý typy hvězd. Máš modrý hvězdy, máš žlutý hvězdy, máš bílý hvězdy. Ježiši, hraj.